Wow, tak pozor. Teďka aktuálně mám na stole velmi speciální záležitost z palíny The English. Palína The English jako taková, tak samozřejmě v posledním roce, dejme tomu, u nás v Čechách, troufnu si klidně říct, vystřelila docela pěkně, pozitivně, aby taky ne, protože ta kvalita produkce je opravdu velmi slušná. Asi vzpomenete na jejich Sherry Cask, která vyhrála loni nejlepší single malt whisky na světě, tak to už je přece jenom důkaz, že to kluci opravdu umějí. No a z té celé škály lahví a stáčení, které z palíny The English jdou, tak musím říct, že jsem osobně velmi, velmi mile překvapen. No a abych trošku uvedl, co tady dneska mám, tak vedle klasického core range palíny, kam třeba spadá i ta Sherry Cask vítězná, tak palína čas od času vydává i takzvané small batches, small batch whisky. To jsou vybrané sudy, která palína stočí do takovýchhle podobných karav pěkných a vycházejí v limitovaném počtu třeba někde kolem 1000 kusů. A jsou to taky moc pěkný věci. No ale ještě nad touhletou small batch řadou je ta řada úplně nejvyšší, se kterou se pravděpodobně moc nesetkáte, určitě ne v Čechách, protože to už jsou opravdu velmi, velmi limitovaná stáčení. A jsou to stáčení, které pro nás připravuje v podstatě majitel palírny. Začal to už zakladatel James Nelstrop, který vybíral sudy, které pro ně velmi pozitivně a překvapivě vystupovaly z té řady sudů, které tam zrají, a ty se rozhodli stočit v rámci právě kolekce Founders Private Cellar. To znamená opravdu stáčení, které vybírá majitel, tehdy zakladatel, dneska majitel The English Distillery a zkrátka rodina Nelstropů, která vlastní palínu, tak o těchto z těch jedněch sudech rozhoduje. Je to tedy samozřejmě single cask release, tedy whisky z jednoho jediného sudu, v sudové síle, tak jak to v sudu bylo, tak to zkrátka stočí. Žádný ředění, nic takového, rovnou hezky do lahví. No a já tady mám v ruce právě jednu whisky z téhle nejvyšší řady, které mimochodem bylo uděláno jenom 181 lahví. Kolik se jich dostalo do Čech, to ani nechtějte vědět, to bych spočítal na prstech dvou rukou. Tuším, že to bylo tak nějak kolem 10 lahví jenom. Takže opravdu velký unikát. A v tomhle případě se jedná ještě o unikátnější whisky v tom, jaký je příběh. Protože tohle je single cask z English brandy, teda whisky, která zrála po anglické brandy. A ten příběh je takový, že rodina Nelstropů v té době, když teda tuhletu whisky pálili, což už je tedy, jak vidíte, více než 13 let, a v té době právě rodina Nelstropů spolupracovala s majiteli firmy, která vyráběla anglické brandy, konkrétně Moorlange Somerset brandy. No a protože už byli staří, tak se rozhodli, že zkrátka odejdou do důchodu. A poslední dva sudy té jejich brandy anglické, tak pro ně stáčeli právě v palírně The English. A za odměnu, za to, že jim teda stočili do láhví ty jejich dva sudy, tak ty sudy si mohli nechat. A do těchto sudů po brandy, která teda dneska už v podstatě neexistuje, tak stočili nebo naplnili tyhle sudy jejich anglickou, tehdy ne ještě whisky, ale anglickým New Makem. No a v těchto sudech zrála právě tahle whisky. Jeden z těch sudů jsem nalahvoval, krásný příběh, a dneska z toho je tahle unikátní lahev. Celkem teda téměř 14 let, udaný věk 13 let na lahvi, destilace v prosinci 2011, lahování leden 2025. Je to whisky, která je z nenakuřovaného sladu a, jak už jsem říkal, naprosto přirozená sudová síla, přirozená barva, tak jak to bylo v sudu, tak to zkrátka dali do lahve. No a my se na ní spolu tady teďka podíváme. Už ve vůni hodně příjemný ovoce, samozřejmě jablka, hrušky,
takový to sadový ovoce, vanilka a taky koření, kdyby hřebíček z kořice. Velmi plná whisky, samozřejmě to, že je v té sudové síle neředěný, tak to hnedka cítíte, to je smršť na jazyku. A zase řekl bych taková jablíčka, jak kdyby zalitý karamelem, do toho trošičku ten hřebíček z kořice, trošku jak štrůdl se skořicí, máslový sušenky, tam takový krásný pohlazení, jak kdyby máslových sušenek. Velmi příjemný pití. Nedivím se, že stočili tohle jako single cask, protože je to prostě krásný. To je opravdu jak jablečný koláč zalitý karamelem. No, nádhera. To je velmi příjemný pití, takže pokud vás to zajímá, pokud se vám líbí ten příběh a pokud chcete okoštovat tuhle opravdu velmi raritní věc, tak přestože si připlatíte, tak budete si myslím velmi spokojení. Na zdraví. Super.